Cachez-vous! Máme se schovat. Cachez-vous! Schovejte se! Rychle! Všichni do ukrytu, rychle! Pančová! Ticho! Voják! Viděli jsme se tam nahoře v lese. Prosím, buď ticha. Ježiši, ty jsi holka. No a co? Jdeme! Rychle! Gordne, to jsem já, Marek! Chrissy! Počkejte, tahle dívka nás dovede do vesnice. To je skvělý, tak jdeme! Rychle! Počte! Rychle! Obec Castlegard. Jsme tady.